všichni, vítejte u nového videa. Já se jmenuji Nicole a dneska vám budu vyprávět o hrozném případu Henryho Van Brady. Ještě předtím, než začnu, nezapomeňte prosím na odběr tohoto a mého druhého kanálu na Slovíčko s Nicole, kde dávám víc videí ze života, takže pokud mě chcete poznat i z trošku jiné stránky, tak tam to půjde skvěle. Jinak koukněte i na můj Instagram Nicole Castillová a já si myslím, že tím můžeme začít. Tímhle případem se podíváme do Jihoafrické republiky, která už tak má mít hodně vysokou míru násilných činů. Zemřít tam má z takových důvodů nebo z násilných důvodů až 49 lidí denně. Henry se narodil rodičům Tereze a Martinovi v Jižní Africe 1. listopadu roku 1994. Měl ještě o 2 roky staršího bratra Rudyho a o několik let mladší sestru Molly. Když bylo Henrymu nějakých 11 let, tak se celá jeho rodina odstěhovala z Afriky do Austrálie. Celá rodina Van Bradyových měla být hodně bohatá a mohli si dovolit mít několik sídel. Jejich děti posílali do těch nejlepších škol. Zanedlouho se teda nejstarší syn Rudy přestěhoval do Melbourne, kde už se chystal postavit na vlastní nohy a začal vlastně žít sám. Přitom měl studovat magistra. Jenom o 3 roky později měl ten stejný krok udělat i Henry, s tím, že se teda přestěhoval taky do Melbourne a šel studovat fyziku na tu stejnou univerzitu, na které byl jeho bratr. Rodina, tedy otec, matka a Henryho sestra Molly, se přestěhovali do nového domu blíž Melbourne, aby prostě nemuseli být tak daleko od svých synů. Netrvalo ale dlouho a Martin s Terezou se rozhodli, že se přestěhují s dcerou znovu. A tentokrát, že půjdou zpátky do Jižní Afriky, protože Martin byl podnikatel a měl většinu projektů právě tam. A Tereza tenhle nápad jenom uvítala, protože tam měla celou rodinu. Takže se tam přestěhovali do takového luxusního domu, který byl v uzavřené části nebo v takovém jakoby uzamčeném objektu, do kterého byste se dostali jenom pomocí karty. A ten objekt byl ještě navíc obehnaný plotem, který byl pod elektrickým proudem. Takže se rodina vlastně nemusela ničeho bát. Jednalo se totiž o jednu z nejbezpečnějších částí Afriky. V tuhle chvíli se Henry rozhodl, že si dá rok pauzu od školy a přestěhoval se zpátky domů ke svým rodičům do Afriky. A zanedlouho, jenom o pár měsíců později, ho následoval i jeho starší bratr. Takže rodina vlastně byla znovu pohromadě. Rodina byla popisovaná tak, že trávila spoustu času spolu, nikdy mezi sebou neměli nějaké větší konflikty, hodně jezdili na výlety, vlastně nic, co by jako nasvědčovalo tomu, že se má zanedlouho stát tragédie. Teď se ale dostáváme k 26. lednu, kdy Van Bradyovi měli rodinnou večeři. Bylo pondělí večer, Henry dorazil domů kolem 6. hodiny, mezitím co Tereza byla v kuchyni a vařila. Rudy byl běhat a Martin si užíval pár skleniček vína v obýváku. Za ním teda později Henry přišel a dal si s ním. Potom samozřejmě proběhla večeře, po které se všechno uklidilo, Martin šel potom pracovat, Molly šla do svého pokoje dělat úkoly, Tereza volala se svým bratrem a Henry s Rudym byli spolu dál v obýváku. No a zanedlouho šli všichni spát. Všem se podařilo zabrat až na Henryho, který byl na svém notebooku, potom si pustil nějakou hudbu, protože si myslel, že to pomůže, ale prostě pořád nic, nemohl usnout. No a tak kolem 2. nebo 3. hodiny ráno Henry vstal, šel na záchod a měl tam hrát nějaké hry na telefonu. Když v tom najednou uslyšel za dveřmi takové silné bouchání, a tak se zvedl a šel se podívat, co by to mohlo být. Hned si všiml, že ty zvuky vycházejí z jeho a Rudyho ložnice. Oni teda měli sdílený pokoj a tam teda vešel. V tom uviděl mezi jeho a Rudyho postelí takový stín, který tvořil postavu. Henry byl schopný rozpoznat to, že je postava celá zakrytá a má masku, v které jsou jenom díry na oči a pusu. Tahle postava začala na Rudyho útočit v jeho spánku sekerou a tak se Henry rozkřičel. Tím vzbudil svého tátu, který vběhl do pokoje a snažil se samozřejmě skočit mezi útočníka a Rudyho. V tuhle chvíli už bylo rozsvíceno a tak Henry byl schopný rozpoznat právě, o jakou útočnou zbraň se jedná, jak už jsem řekla, byla to sekera.
a tou sekerou měl právě útočník mlátit jeho bratra do hlavy. Když ale mezi ně skočil Martin, tak se mu vlastně podařilo několikrát trefit do zad i jeho. Teď už se nehýbal ani Rudy, ani Martin, když v tom vzal útočník sekeru a Martina udeřil ještě několikrát. Tady tomu celému přihlížel Henry. Ten řekl, že byl prostě stuhlý hrůzou a nemohl nějak zakročit. Takže se jenom díval na to, jak ten muž vlastně útočí na jeho blízké a přitom se zběsile směje. V tom vběhla do pokoje jeho maminka, kterou vzbudili divné zvuky. A tak se útočník rozběhl i na ní. To, co se přesně dělo, Henry neviděl. Prý to bylo v takovém úhlu, kam nedohlédl a navíc byl tak stuhlý hrůzou, že se vlastně na nic nezmohl. Když byl útočník hotový i s maminkou, tak znovu vběhl do pokoje, ve kterém stál Henry. Otočil se na něho a šel pomalu k němu. Zvedl ruku se sekírkou, jako by chtěl udeřit nebo tasit prostě sekerou dolů. Když v tom se Henry začal samozřejmě bránit, zvedl ruce a podařilo se mu vyrvat sekeru z rukou útočníka. V tom začal Rudy vydávat takové chraptivé zvuky a předpokládám, že to Henryho trošku vyvedlo z míry, protože útočník stihl vytáhnout z kapsy nůž a skočil na Henryho. Chvíli se spolu prali a přetahovali, ale útočník byl asi silnější a tak se mu zase podařilo chytnout sekeru a seknout s ní Henryho do hrudi a do levé ruky. Henry se ale bránil, útočníkovi se tedy ještě podařilo mladíka bodnout nožem do boku. Henry se s ním ale zase začal přetahovat o sekeru a v jednu chvíli se mu doopravdy podařilo chytit jí a seknout útočníka přes pravé rameno, což byla ruka, v které držel ten nůž a tak ho upustil. Potom se rychle otočil a prostě utekl. Henry se rozhodl, že za útočníkem poběží a jak vyběhl z místnosti, tak to byl vlastně ten moment, kdy poprvé uviděl na zemi jak svou maminku, tak i svou sestru. Obě prý ležely v kalužích krve. Jak tak běží ze schodů, tak Henry pořád drží sekeru v ruce a tak se rozhodl, že ji po útočníkovi prostě hodí, že ho tím třeba udeří, zastaví, cokoliv. Než se ale stihl podívat, jestli útočníka vážně uhodil, tak spadl ze schodů. Než vstal, tak útočník byl prostě pryč. Henry si teda všiml, že byly otevřené boční dveře od domu, tak se tam šel podívat a prohledat okolí domu, ale útočníka už nenašel. Teď je to takové divné, protože jsem se dočetla, že snad měl chtít Henry zavolat své přítelkyni a to taky udělal. A potom vygoogloval telefonní číslo na pohotovost. Nevím proč, ale tohle číslo nevytočil, otočil se a šel zpátky do domu podívat se na škody. Když viděl Molly na zemi, hýbala ještě nohama a rukama a Henry mu to asi všechno začalo pomalu docházet, protože v tuhle chvíli omdlel. Probudil se podle svých slov o nějaké 2 hodiny později dezorientovaný a nevěděl, jestli to, co se stalo, byla skutečnost nebo jenom sen. Potom vstal a uviděl svůj telefon spadený pod schody, tak pro něho šel a až kolem 7:45 ráno konečně zavolal. Já nevím, proč nepoužil telefon, ale podle všeho měl jít do kuchyně a z pevné linky tam teda zavolal tu pohotovost. Ten telefonát měl být hrozný, protože operátor byl neskutečně nekompetentní. Jakoby vůbec neposlouchal a Henry musel nahlásit svou adresu a telefon hned několikrát, než si ho operátor vůbec zvládl zapsat. Dokonce ho operátor nechal čekat bez pomoci několikrát na lince. No prostě ve zkratce celý hovor na pohotovostní linku trval nějakých 25 minut, což je nepředstavitelný. Díky tomu, že rodina bydlela v uzavřené komunitě, ji nemohla ani dispečerka najít na mapách. A tak Henry rychle otevřel nějaké mapy v telefonu, našel nejbližší dohledatelnou adresu a nadiktoval ji dispečerce, s tím, že tam na sanitku teda počká a dovede ji domů. Když se teda sanitce podařilo dojet, jeden z mediků řekl, že v domě byl totální chaos a všude byla krev. Molly utrpěla 5 ran sekerou do hlavy a hned několik dalších do jiné části těla. Jasně, že ji okamžitě nabrali a odvezli do nemocnice a tam se jí zanedlouho podařilo určitým způsobem stabilizovat. Takové štěstí ale neměli ostatní členové rodiny, kteří byli na místě prohlášeni za mrtvé. 5. února roku 2015 tedy byl pohřeb a bohužel Molly teda nebyla schopná dorazit, protože samozřejmě ona sama byla v neskutečně zuboženém stavu.
stavu. Ale Henry přišel. Po tomhle procesu se ale začalo urychleně s vyšetřováním, takže se policie obrátila na Henryho a Molly, protože to byli jediní lidé, kteří vlastně útočníka mohli vidět. Henry řekl, že je z té celé situace tak traumatizovaný, že pořád slyší ve spánku ten smích útočníka. Na druhou stranu Molly měla mít nějaké problémy. Jasně, já se nedivím po 5 ranách se sekerou do hlavy. A tak si vlastně z noci prostě nepamatovala vůbec nic. Takže vlastně Henry zůstal jediným člověkem, který mohl ve vyšetřování nějak pomoct a který mohl vypovídat. V téhle chvíli se měl v okolí vyšetřovat nějaký gang, který nosil právě takové kukly, které měl přesně ten útočník v domě. Takže tam byla díra jenom na oči a na pusu. Tenhle gang se vloupával do domu a měl mít za sebou něco málo přes 60 vloupání. Takže jasně, že policie začala přemýšlet nad tím, jestli za tímhle případem nestojí právě tenhle gang. Ale spoustu věcí jim tam nesedělo, protože po ohledání domu vlastně nebyla policie schopná najít žádné známky násilného vniknutí a víceméně nic z domu nechybělo, což se nepředpokládá, že by se někdo vloupal do luxusního sídla a vlastně by nic neukradl. Nenašly se ale ani žádné stopy po někom cizím, dokonce ani otisky prstů. Místo bylo kompletně čisté, nebo nečisté, prázdné. To ale nebylo všechno, protože policie zjistila, že ten nůž a sekera měli obě dvě patřit rodině, takže nesedělo i to, že by někdo chtěl vyloupit dům a nejspíš teda i spáchat horší čin a nepřinesl by si svoje vlastní zbraně. A tak nakonec policie došla k tomu, že tenhle čin neměl mít v základu nic společného s vloupáním, ale mělo jít přímo o zamýšlený chladnokrevný čin. No a teď je vám asi jasné, že se nakonec celé vyšetřování obrátilo proti samotnému Henrymu, protože vlastně nic nenasvědčovalo tomu, že by v domě byl někdo cizí. A v červnu roku 2016 se policie dokonce chystala Henryho obvinit. Proč? Proti Henrymu se začalo prostě kupit spoustu důkazů. Dokonce se na policii obrátila i sousedka rodiny s tím, že z domu kolem 10. hodiny toho osudného večera byl slyšet křik nebo jakoby hádka. Potom samozřejmě to, že je strašně zajímavé, že by se vlastně někdo rozhodl zbavit se kompletně celé rodiny jenom s výjimkou Henryho. Kromě toho měl na sobě Henry trenky a ponožky a ty byly celé od krve. To by nebylo divné, že jo? Henryho přece taky sekli sekerou. No ale přišlo se na to, že tahle krev patří ostatním členům rodiny. Jak by se na Henryho dostala, když měl vlastně celou dobu útoku stát v rohu a jenom všemu přihlížet? Netrvalo to dlouho a 14. června roku 2016 se Henry přiznal k tomu, že žádní další útočníci vlastně nebyli. Že to celou dobu byl vlastně útočníkem jenom on a nikdo jiný. Takže jasně, Henry byl obviněný z tří vražd. Jednoho pokusu o vraždu, jednoho maření vyšetřování a jednoho případu manipulace s místem činu. Manažer Národního ústavu pro prokuraturu Jihoafrické republiky řekl médiím, jaké byly hlavní důkazy, které proti Henrymu vlastně měli. Nejprve řekl, že policii řekl nějaké nepravdivé informace a že se zanedlouho zjistilo, že všechny ty rány, které měl Henry na těle, byly v takovém úhlu, že bylo jasné, že si je udělal sám. A všechny rány byly navíc jenom povrchové, aby se jenom jako neřeklo. Jako další důkaz mělo být to, že policie prošla telefonní záznamy z Henryho telefonu a ten měl kolem 5:30 ráno volat své přítelkyni do Austrálie a až kolem 7:30 ráno googloval číslo na pohotovost, ale celou dobu byl na ledničce vlastně seznam všech telefonních čísel, která by člověk v případě nouze potřeboval a kolem té ledničky by v průběhu noci musel Henry projít hned několikrát. Navíc koho by napadlo, že vlastně někdo napadne vaší rodinu a vy místo toho, abyste zvolali pomoc, budete volat jako první své přítelkyni do Austrálie. To prostě nikdo nechápal. Potom, co teda Henry zavolal tu pohotovost, takže kolem 7:30, položil telefon a znovu zavolal své přítelkyni. Policie se podívala i na ten hovor s pohotovostní službou a Henryho hlas zněl prostě divně. Prý to znělo, jako by mu to vlastně všechno bylo jedno. Jako by se celou dobu nemělo vůbec stát to, co říkal. Prostě zněl skoro až znuděně. Ten celý hovor měl trvat i tak dlouho, protože si díky tomu tónu vlastně opět
operátorka myslela, že si z ní někdo dělá srandu. A tak to sama nebrala moc vážně a vlastně nedělala všechno proto, aby co nejdřív vyslala sanitku na místo činu. Dokonce operátorka u soudu řekla, že by přísahala na cokoliv na světě, že v průběhu hovoru slyšela Henryho se uchechtnout. Tak jako tak v dubnu roku 2017 začal soud a Henry se samozřejmě snažil, aby byl prohlášený jako nevinný ve všech bodech obžaloby. A i tak se našlo něco, co policii nesedělo, protože právník přišel k soudu s 18-stránkovým dokumentem, v kterém byla popsaná Henryho teorie o tom, co se vlastně tu danou noc stalo. Ale tady ten příběh nebo jeho výpověď v dokumentu se nezhodovala s informacemi, které řekl při vyšetřování policií. Henry si teda do téhle chvíle stál za tím, že to celou dobu nebyl on. I když mi to nesedí, protože se v jednu chvíli měl přiznat a teď to zase všechno odvolával s tím, že útočníci měli být černoší a že slyšel dole z domu několik rozlobených hlasů. V původním záznamu o vyšetřování a výslechu Henryho ale nepadla žádná zmínka o rase a Henry řekl, že tam měl být celou dobu jenom jeden člověk. Henry zároveň popsal, že mezi tím, co byla sanitka na cestě, stál venku a kouřil. Což taky prostě spoustu lidem při nejmenším přišlo divné, protože nahoře máte zmasakrovanou rodinu. Víš, že minimálně sestra je ještě naživu a že se hýbe. A ty s ní nejsi a jdeš si dolů zakouřit. No, stát teda měl obžalovat Henryho, ale aby to udělali, museli dokázat, že se v tu osudnou noc nikdo do domu vážně nedostal. To nebylo vůbec těžké dokázat, protože, jak už jsem tady řekla, tohle bylo místo, kam byste se neměli ani jak dostat. Tahle část města byla obehnaná elektrickým drátem a mohli jste se dovnitř dostat jenom na kartu. Často, když vyjíždíte do takových obytných zón, navíc musíte udávat i svou totožnost nějakému hlídači. V okolí navíc jezdili i hlídky, aby kontrolovali klid v obytné zóně a všude byly rozestavěné 360-stupňové kamery. V tomhle případě u soudu svědčili i forenzní vyšetřovatelé, kteří řekli, že se na místě činu nenašla ani jedna stopa toho, že by tam někdo další byl. Žádný otisk, DNA, prostě cokoliv. Když se jim tedy podařilo přednést tuhle část o tom, že se prostě někdo cizí neměl reálně jak dostat do domu, nadešla další část a ta stála na tom, že se muselo dokázat, že to tedy doopravdy udělal Henry. Jak už jsem řekla, Henryho výpovědi se nezhodovaly, takže u soudu byly obě dvě předneseny a bylo vlastně poukázáno na spoustu děr, které Henry v příbězích měl. Třeba Henry se snažil vysvětlit to, co řekla sousedka, tedy to, že slyšela hlasité zvuky kolem 10. a půlnocí, tím, že sledovali Star Trek na nové televizi a měli zvuk velmi nahlas. V druhém doznání ale řekl, že ten Star Trek sledovali maximálně do 10 hodin, takže by nedávalo smysl, že to, co by sousedka slyšela, byl doopravdy film. Nehledě na to, že vážně poznáš, jestli slyšíš film nebo hádku. Jako další věc, kterou jsem měla podpořit teorie o tom, že to doopravdy udělal Henry, byly stříkance na jeho oblečení. Jak už jsem tady zmínila, tak on řekl, že vlastně celou dobu stál v koutě a všechno pozoroval. Stříkance na jeho oblečení byly ale v takovém úhlu, že vážně nedávalo smysl, že by doopravdy celou dobu byl tam, kde říkal, že byl. On navíc řekl, že vlastně útok na svou matku ani neviděl, ale našli se na něm stříkance od krve, které patřili právě Tereze a podle toho, jak byly umístěné, policie byla schopná rozpoznat, že v době útoku by musel být v bezprostřední vzdálenosti u matky. Proti Henrymu hrálo i to, že se vlastně zjistilo, že všechny ty rány byly jenom povrchové a musel si je způsobit sám. A on v jednu chvíli řekl, že nikdy za tu noc nebyl v koupelně od té doby, co slyšel ty zvuky útočníka. Ale v koupelně se potom našly zbytky jeho krve. Dokonce to vypadalo, jako by se někdo ve sprše snažil umýt ten nůž se sekírou. V říjnu roku 2017 se začali předvolávat svědci a v jednu chvíli byl předvolaný i samotný Henry, který jenom opakoval svůj příběh tak, jak ho měl naučený. A že to měl našprtané, protože podle všeho tu jeho verzi říkal slovo od slova úplně stejně tak, jak byla zapsaná v papírech. Obžaloba ho samozřejmě začala vyslýchat a pokládala mu různé otázky a čím víc Henry odpověděl,
vypovídal, tím víc se začaly ukazovat další díry v těch jeho příbězích. 29. listopadu roku 2017 se konečně případ uzavřel s tím, že Henry prostě mohl být reálně tím jediným člověkem, který by tuhle věc mohl uskutečnit. A tak v červenci roku 2018 dostal Henry jako trest 3 doživotí za Rudyho, Martina a Terezu a za Molly dostal navíc 15 let odnětí svobody plus 1 rok zamaření toho vyšetřování. Tak jo, to bude za mě pro dnešek všechno. Já si moc ráda vyslechnu, co si o dnešním případu myslíte a já se budu těšit u dalšího videa. Ještě jednou tady zmíním to, abyste nezapomněli na odběr tohoto a mého druhého kanálu na Slovíčko s Nikol, kam teď v prosinci dávám taky každý den videa a hlavně na odběr mého Instagramu, kde jsem s vámi tak nějak asi nejvíc v kontaktu. Tak jo, mějte se krásně a ahoj!